My tři králové jdeme k vám, štěstí, zdraví, vinčujem vám. Štěstí, zdraví, dlouhá léta, my jsme k vám přišli zdaleka. Zdaleka je cesta naše, do Betléma mysl naše. Co ty černej stojíš za duch, vystrkuješ na nás bradu. A já zemlej vystupuju, a nový rok vám vyžuju. A my taky vystupujem, a nový rok vám vyžujem. Za společnost Falcon Media Broadcast přeji všem našim klientům, obchodním partnerům a přátelům hodně zdraví, štěstí a pracovních úspěchů v roce 2015.